dnešní příběh je o zvratech, utrpení a taky žaludečních šťávách. Prostě když jsem nějak jednou byla ve školce, chillovala jsem si na houpačce a pak za mnou přišla moje nejlepší kámoška ze školky a byla jakože hej, poslouchej. Já mám teď úplně jako nejlepší, nejkrásnější nový šatičky, jo. A mě bylo po obědě trochu špatně a tak trochu jsem si je poblila, ale vyřešila jsem to, jo. Kámo, moji lobotomickou kamarádku nenapadlo třeba, já nevím, zajít za učitelkama, že prostě poblila jsem si tady šatičky, nebo si ty fucking šaty prostě jít umýt do umývárny, ale ona si stoupla někam za strom a prostě ty blitky sežrala. Nechápu, jak jí napadlo, že zvratky budou mega chálka. A nejhorší bylo, že já jsem jí v tom jako úplně podporovala, já jsem byla jako hezky jsi to vyřešila. A jo, byli jsme naprosto normální děti.